Za malý okamžik nám začne druhý poločas mezi domácím týmem FK Černíhov a hostujícím týmem TJ Sokol Stěžery, kde po prvním poločase vede domácí tým 3-0. A vidíme zde nějaké změny do druhého poločasu. U domácích odstoupil hráč číslem 18, Lukáš Mikunda. A na hřiště nastoupil hráč číslem 11, Honza Hrubý. I hostující tým střídá, ze hřiště odstoupil hráč číslem 7 a na hřiště nastupuje hráč číslem 4 Jan Špičan a mají dokonce double. Ze hřiště odstupuje hráč číslem 14 Honza Špicar a na hřiště nastupuje hráč číslem 6 Ondřej Šimůnek. Dejme, pustej čas. Thank you.
Výborně, Pavle! Číslem 12, Tomáše Tušice. Tak se omlouvám, žlutou kartu obdržel hráč číslem 9, Jakub Vlácha. Okay.
Thank you.
Číny! Hraj do prdele! V 65. minutě domácí tým opět střídá ze hřiště od superhráč číslem 4 Lukáš Daněk. A na hřiště nastupuje hráč číslem 3 Honza Havlíček. A máme double ze hřiště od superhráč číslem. No to ne, to máš blbě. 11, aha, Honza Hrubý. A na hřiště nastupuje hráč číslem 8, Tomáš Bešík. Střídání. S číslem 16 odstoupil hráč Jiří Gabriel a na hřiště nastoupil hráč s číslem 8 Roman Štěpánek. Vole.
na 4-0. Autorem branky je hráč s číslem 14, David Ličman. Sam. Jo, a bez pešo.
dělej. V 76. minutě domácí tým naposled střídá ze hřiště od superhráč číslem 19 Martin Javorník. Na hřiště nastupuje hráč číslem 13 Petr Bernák. A jako druhý ze hřiště odstupuje hráč číslem 7 Tomáš Plešatý Matoušek. A na hřiště nastupuje hráč číslem 9 Martin Flajger. Yeah.
Okay, hi, nice.
Další zápas Ačko zavítá na půdu Roumova, a to v neděli 8.9. od 5 hodin, takže kdo má rád cesty, může podpořit domácí tým v Roumově. A tady další neděli 15.9. uvítáme Teje Sokol Třebeš B. Takže určitě budu rád, abyste v tomto hojném počtu dorazili a fandili domácímu týmu. Díky moc!